Silvestrovské Očko News právě startují a tentokrát jsme si dali záležet. A hned na úvod Justin Bieber a jeho neuvěřitelná pařba v autě cestou z koncertu. A zaposlouchejte se, na co chlapec paří. No tak to teda musel být od vás. Harry Styles si našel novou zálibu, líbá na potkání kluky. A že už jich má na seznamu celkem dost. A teď se zaměřte na tohodle týpka. Spal totiž s tolika celebritama, že bych ho za to hnedka vyznamenal. Dokonce i se Selenou. Což tedy značně naštvalo Justina a ten mu dal prostě košem. To muselo být velký zklamání. Katy Perry se konečně odkopala. Jako bez urážky, ale není větší slepice mezi zpěvačkama. Katy prostě umí exkluzivně kvokat. Možná o trošku líp, než zpívat. A teď předáme jedno ocenění. První místo v kategorii nejlepší reakce na držkopád před lidma získává and the winner is Taylor Swift. Normálně to zahrála holka fakt jako profesionálka. To je skoro na Oscara. Ariana Grande se nezdá, ale holka pro facku nejde daleko. A nestydí se jí uštědřit přímo na veřejnosti, dokonce během svýho koncertu. Jau! A největším hitem letošního roku je jednoznačně Despacito. To si v létě zpíval snad úplně každej. A někdy to tedy docela i dost bolelo. Tak, to máš za to, že zpíváš tak blbě. Tak co nejmíň facek v roce 2018 a ať vám to stojí za to.